Ahoj přátelé, tady je Albi, zdravím vás u 21. dílu ze série 7 Days to Die, Alfy 16, takže blíží se, za chvíli bude zvonění 4. hodiny, bude ráno, já jsem to teda trošku zvětšil tady, postavil jsem tady podlahu nějakou, dělal jsem si jako ohniště, si se teď hoří na prázdno, to budeme tak pro efekt, nemáme pánev, takže se nemůžeme nic vařit, ani nemáme co pořádně, trochu vody tady. Ten čaj jsem nechal hře v bajce nakonec, samozřejmě jsem si vzpomněl, tak žízní jsem netrpěl. No, takhle bych to asi zatím nechal, jsou nějaký čestky, jsem to přestěhoval, tady pak postupně dáme workbench. Asi dvě forčky bych tady dal, jednu na kámen, jednu na železo. No, a říkám, tak tady tak na týden, pak už asi se zase budeme stěhovat nahoru, tam bude postavený nějak. Dneska bych začal rozhodně teda to tady čistit okolo to okolí, od stromů, od kamení, prostě aby tady byla fakt jenom tráva, aby jsme měli nějaký plácek, už je tady 4 hodiny. Kde budeme stavět na tom plácku teda a no uvidíme, jak to bude s časem, jak to bude trvat dlouho. A pak se zase uvidí, kam bychom možná zase mrknem do nějakého krámu nebo tak ve městě tady poblíž. Body jsem během noci jsem tady nějaký body nabral, protože do těžení to on dává hodně XPček, jo, že docela skáče tady rychle nahoru. Přidal jsem si tady minera zase po jeden perk, no, já potom poslední, jo, už prostě přibývávám při těžení. Takže to zbytek jsem si nechal, protože budem taky potřebovat na toho quality joe, 16 bodů. A tak už nějak zatím to nehoří, teda co bych přesně potřeboval, takže si je schválám zatím. No, to by asi tak to, no já se asi teda pomalu přesunu nahoru, vykouknu, nic tady nedělo, ani žádnou aktivitu jsem neslyšel. Co, nikde nikdo teda asi poblíž tím pádem. Já vidím jako bloumat zádu, no, takže začnu tady, já jsem koukal, jestli nejsem zbytečně moc blízko ještě k tomu městu, že bych možná, ještě možná o kousíček posunul sem, ale tak začnu tady bourat. Uvidíme, jestli to natočím, já mám to nějaký timelapse, ale já střihnu celý, je tady toho docela dost a no, až to bude, tak se o něčem popovídáme. Thank you.
Teď se mi spovla horda určitě. No jo, tam už je vidím. Musel si připravili dobré psy nebo něco. No, já nevím, no, my tady s tebou zavolovat, takže budu muset zlikvidovat postupně, no, takže... Jdu do toho, aspoň nějaká... Nějaký odpočinek od toho mlácení tady do všeho. Tak, poslední dva. Uf, no, tyjo, vycházela stamina s tou pálkou. Já tady rychle prolezu. Sdílejme, co zajímavý vám nepřines. Samý běž. Plívy. Med, no, dobrý, aspoň to se hodí. Někde jsou a to asi ubrát postupně, jak ty vůtrají, jak jdu a cházet nějak. Ještě nějaký pozůstatky. A kardopata. A ty... Ty motyky nastají ty Big Mamy. No a kolik máme hodin? Ani ne 10, no a ještě budu rozhodně pokračovat v činnosti. Tady ještě co zbylo někde nebo ne. Už teda se to tady mění, no. To ubylo trošku stromů, kamení. No a tak jako, tady jsme byli, jo. Fakt je zajímavý, jo. Fakt nic, dík, jo. Jo, přemýšlel jsem teda ještě, když už chvíli budu mluvit, že večer teda k večeru se nějak vydáme domů, budu tam muset vzít nějaký věci o tamtať. Zase ráno pak vyrazíme sem. Něco si doma přichystal, asi jsem přestěl nějakou tu forčku, ten workbench už. No, pojedem sem plný, aby jsme začali pomalu stěhovat. Zítra ráno to, a já jdu teda pokračovat v kutání. We'll be right back.
No, tak já jsem teda asi hotový, takhle by to zatím stačilo, tady jsme ty mrtvoly. No, takhle máme trošku rozhled. Samozřejmě postupem času to budeme všechno dál a dál posouvat, bourat. Stavět tady úplně něco jiného. Tak kolik máme? 2 hodiny, no já jsem přemýšlel na venku, třeba posmí, nebo tak nějak bych vyrazil domů. Takže ještě máme čas, já se tady nějak zase něco vyházím, něco napiju, pojím a pojím se někam mrknout zase tady, ať se nějakou zajímavou budovu najdu, aspoň kde by se něco mohlo dít, ať to není celý jenom takový na mě koukat, jak tady něco bourám, tak za chvilku vyrážím. Tak jsem zpět, mám čistý inventář. Chtěl jsem se okát pončo, že jednu chvíli mi zima, chvíli vedro, nebo nějaký jiný obličný tým, kterým bych to řešil. Vlastně vyrazíme teda během, nevím, jestli bude vidět ve videu nebo ne, ale během toho kopání tady a kácení spadl airdrop, tady je označený, tam to nemáme odkrytý, takže asi pro něj vyrazím, pojem pěšky, aby se to tak necukalo ty videa, když budeme odkrývat vlastně nějaký prostor ještě, který není. Co s tou budeme něco sbírat, nějaký vajca, třeba z někoho možná zabijeme, jestli potkáme. No, nějak do těch 8 bych tady bloumal, pak bych vyrazil teda domů. Co už asi, to pak bude mimo video, v noci bych to nějak tam se popakoval, ty základní věci, které chci vzít s sebou. Tam si já tu forčku možná ještě jednu vyrobím. No a ráno bych potom, asi bych začal další díl potom rovnou ránem. A no, museli jsme jeli zpátky. Já jdu po ten airdrop vlastně. A když jsem přemýšlel, co chci mluvit, tak jsem moc nesledoval. Tak jsem šel. Nikoho tady nevidím, nějak poblíž ani zvíře ani. Jsem ani vlastně nemluvil jak o té stavbě, jak bych chtěl vůbec nějaký. Asi bych udělal třeba 4 sloupy, no, že postavil prostě barák, tam bych měl dílnu, bych měl všechny ty stanice, samozřejmě všechno ostatní, něco na vaření, nějakou kuchyň a tak, protože bych tam rozdělil jakoby pokoje nebo tak místnosti okolo, pak postupně bych začal stavět nějaký ty pasti, jsou tady turety, jsou tady ty blady, no, bych to nazval, ty prostě bozubení se tuče, jo. Má to ocelový ostří prostě a seká tady zombíky jako je okolo. Takže to bych tam nasázel. A postupně jsou elektrický ty, jako ohradníky, jak se tomu říká, sakra, no, prostě kabely, když přes to dostanou pecku. Bych nějak postupně tam začal dělat, aby to bylo silnější a silnější. Uvidíme, jak daleko dojdeme, no. Jak dlouho nás to ještě bude bavit, mě to teda baví ta hra stále, protože furt mají nějaký nový basic, tak to je jedna taková z těch základnějších, co jsem udělal. Co mám na mysli, uvidíme, co z toho vznikne, samozřejmě pak třeba časem můžeme se přesunout úplně kam jinam, nebo se někde další, ale nevím, nás to všechno stěhovat, co by se mi nechtělo. Co tady máme vlk? Tady je vlk, tak zkusíme zabít. Máme nějakou akci. Tady nic. Ještě bych očekával druhou hordu minimálně, třeba že potkáme dneska. Co s kým se tady perej, že striptérkou, jo? Že no. Musí nechal být, zkusím ho na jednu ránu, ale no. Tak to bylo dlouhý. No, ježiš, no, zase s ním pere. Tak já zkusím se pomoct si terce, nebo jiná teď na mě kouká, kdyby to chtělo přímo. Oh, tak to byla dobrá. Co, paní, budete vděčná, necháte mě bejt, za to jsem vás zachránil, asi něco. Wow. Asi ne, no, já jsem to říkal, no tak, když jsem byl na vás takový hodný, nechal se vás tady můj vlka zachránit. Aby na mě takhle, jo. No super, no, tak já vás asi teda budu muset taky zabít, no. Co já dělat? No, dobrý. Takhle ne. Tak, nazdar, no. Bereme maso. Něco u sebe teda, no, ký prachy dík. Máme zase, já jdu k tomu airdropu nejdřív, takže nezapomenu úplně zase. To je něco zajímavého, sakra, jsem zase klas, někde jsem jdu.
Tak rozhlížím, co tady ještě kde zajímavý, jako abych kuchnul. Co tady běžný zombíci, asi mrkem do aut tamhle teda aspoň. No ježíš, no. To bude video, no už mi ve droid to říkám, tak to asi není pončo. No, tady se nějaký trajdaláci, necháme tady tím bej, si něco lepší do ruky pro jistotu. Jistě kde se na mě řítilo, tady mrkem do aut. No, i ty budovy bych nechal na později zase. Jestli někdy vyrazíme zase nějaký loot run. No, jsem právě nechal, jak mě inspiruje ten Z Nation, ten autor, tak právě bych to jak ty a muzika a všechno, jak to bude od něj inspirace a to zrychlování, on to má teda vždycky, jestli už jste koukali, nekoukali, on to má celý to video, má to úplně bez řeči, teda nemluví tam. A to prostě všechno jenom s muzikou a zrychleně, ale jako je to třeba dobrý formát, to se mi taky líbí. Takže já občas chci říct nějaké své moudro. Takže tam takový namixovaný, no. Tam tamhle to auto je se něco zajímavého. Takže jo, mám proč jsem o něm začal mluvit vlastně, já už jsem zase zapomněl teď. Bla, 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 že jsem se od něj inspiroval. A jo, že bych ten lootra nějaký udělal. Že má třeba díl, že prostě fakt dva dny jenom prostě nebo třeba den a půl někam při nějakém města, prostě já fakt každou budovu, jo, každá která to stojí trošku taky lidí, jo, je to prostě video hodinový jenom prostě jak sbírá, bere se zemíkama v budově a muzika do toho něco takového třeba taky zkusil. Uvidíme, no, jak to půjde. Jsme pak třeba tady co viděl se do nějakého města jiného a tam bych to udělal třeba tady v nějakém z těch větších. Nic, ani běžný baráky, no. Bylo poznat na té mapě asi, že tady to vezme na rezidenční čtvrť. Už tam tady někde, jo, už tamhle vidím nahoře. Tak doufám, to bude co zajímavého, když už jsem se tady trmácel, Martin Vokoles mě ale překvapí. A tu ženy. Tak co tam bude? No a AKčko vlastně máme, a tak můžeme si ho zlepšit, vlastně nám už taky máme, a už máme, no tak jako. Něco tam bylo úplně ne, tak cenil se. Tak já jsem kde momentálně, já jsem tady někde. Tohle si asi můžeme zrušit, to už jsme si teda vybrali, to asi se vezmu nějak takhle na ulici, už je ty baráky jenom, ten dole někde už ke mně jde samozřejmě. Tak pojď. Člověk nemá chvilku klidu tady, no, do si nech. Však možná musí být na sebe pod to poč, aby to tak nekleslo, už mám zatím dobrý, já jsem se chtěl vidět tu mapu, tady jsou baráky, kdybych střihnu to tady, to vypadá, že bylo nějaký krámy, tady budou ty narkotrapy, co by to, a fuj, tady bylo, co tady prostě jsou, no, tak já se potočím takhle nahoru. Třeba jít teda na západ, opravdu. Ne, blbě jsem čím měl na východ. Jasně. Tady něco zajímavého, je auto. No a ještě o něčem jsem chtěl mluvit, když taková možnost teď. Doufám teda. Nic nenapadá, ale důležitý, jo. Jsou všechny ty baráky teda ještě. No, já se tady vylezu úplně, jsem se možná nevydal ideálně, teď tu vylezmem. Opa, jsme dobře. To vypadá tady v ulici. Tady je bar. Baráky, je to auto zaparkovaný. Papír. Asi budu taky fušel. Nezvá nic, není zajímavý, jak bych chvíle sakra. Do baru, no až. Spíš jenom opití, ale nemáme tady pánev vlastně. Ale tu si vlastně z té vezmu, jdu domů večer. No, říkej mi, že tady vlastně jako tyhle nikam nevezlo, něco zajímavého.
Citány, no tak tady vidím jenom rozpadlou ulici, co tam je, to je kus motelu ještě. No je, tamhle je ten, že se podívali zase. Já tak celý to asi projít nebudu, to bylo na dlouho. Prostě od spoda, ale že bych jenom skočil sem nahoru, to něco je samé zajímavého, tam je nějaký polda. Je, no tak čekám, až se trošku dál čte tady, ať to takhle cuká. Takže to je to auto zatím. Tak se na tom z místa, no ale jako žádný cenosti tam nemám, všechno bych mohl tak nějak vyhodit. Že bych tam teda nakouk, když jsem tady už nic jiného zajímavého tady není, tak jo, a tam zkusím vyuknout. Máme tu shotgun, když tak to bychom ho mohli, když tak toho policajta zabíjet na hroubě. Já ji dobiju pro jistotu, tak a vylezem tam tudy teda zase. Mě to někdo nepřekvapí, ne. Tak je to je tamhle někde, že jo, takže. Tak se ale pod to udělám se jako skůdky, ať se mi tam leze. Dobře, tam se to prostavili pro boha, jo, to má tady vlastně už ten zeď, jakoby, ježiš, čudáci, tak. Šup. No, to asi skočil navíc, jak se mi to spawnuje tady zase. No. Tak, to jsem nečekal, no, jsem se, že ten pěšky to bude trošku méně sekavý, ale no, to tady. No, už jsme někoho zbudili. Ale to nejde přímo nahoře. No, spider slyším, to máme někde ve questu, myslím, tam nějaký otevřený. Tady vypadá už někdo živej tady. No tak ale. Tady tady, tak to jde spoda teda. A ne odsaď. Jo, kouzbraň do ruky, tak, rychle. Jste tu aspoň. A někdo, co tady? No jo, no jo. A Spider taky za ten. Tak jak ty mý, ty vadova, tak co vám zbudit tam to ven, nebo co uděláme. Já zkusím takhle zbudit aspoň do policajta. Myslím, že se zvednu rychle uteču, ty je. Uá, no dobrý, to jsme sice zabili, ale ten se mi, uá, ten se rozebí za mnou. Tak já si netrefím, chlapče, ale no, to říkám. No, když by, už nezvolil, když byš takhle klíčkovat, ty vole. Ne, vedle. Sorry za ten slovník, občas to v tom videu slyší, jako je to lítají ty volové a podobně, jako. Jsem tak nějak to, no. Prostě zvyklý, jako mluvit trošku. Ale nahoru, jo, on někdo vítá, jo. On to všechno užilo. Tak, ale to bych se potřeba zlikvidovat teda. Už to je ještě nějaké žít, abys mi fakt tu nohu nezlomil, jo, už kolik vás tady je za mnou. Ty krásno, no, oni jsou fakt tuhý už pak, no, a tohle to bude pak u těch nocích. Vlatmůnových taky, všechny ty zombíky už takhle radioaktivní, takže to bude pak tuhý a bude mít zase ty turety, no tak ty vole. Co to ani nehne, tady to jen mlátím střílem. Ježiš, no, vše tady ty vole. No ty vole, jsem to říkal, všechno žije už taky nic. Tak co ale ty vole, tak pojď. Jo, ona je vlastně radioaktivní právě, no snad já mohu říct rovnou na začátku, no jsem si nějak nespomněl. Oni právě regenerují zdraví, tedy aktivní, jak jsou, že fakt dobíje. No tak! Pojď, ne ty vole, děláš si kozy nebo co, jsi jako lotoči, no tak nazdar, no, tak nemáte tak čas tady, ale takhle. No. No, tak dělej. No, regenerují prostě zdraví, jak chtěl by to je rychle, ale ty vole, prostě ne, no a je zlomená, super. Oh, bože, nebo teda ještě ona asi není úplně zlomená, má jenom jako vykloubený. Co tam je kotník a jak se tam říká zvrklej nebo něco takového prostě. Ale když ještě chvíli na ní bude mlátit, jaký úplně zlomí a to už je fakt na dlouho teda no. No, to něco křuplo, co to bylo. Ty vole, to se netušil, že byl takhle tuhej ty vado. Možná mohl tu shotgun teda vytáhnout, no, teď jsem se neběh, ty vole, ten vrává. Fuh, no, ty vole, ještě se takhle všechno seká tady. Hej, no tak, ale chcípni už ten pohled teda jako. Jo, chtěl to do hlavy, no, jasně, ještě tam nejsem. No, to pícej zrovna zase.
nic, jo, se to ani nehne, ty vado. Já tam, ježiš, no, asi tady sešlo už, ty vado, koukám. Ty vado, tak to s... Jaký ty vado? Ty animace nějaký rozhodný mi přijdou, to mimo. Do hlavy nic, do ruky nic, neupadne, uá. Ty krásu, dostávám na ložinu. Já bych si měl, ty vole, jsem někam nacouval, kam jsem nechtěl. Uá, no já, fuj, vado se, já se snad na něj vyprnu, nebo já nevím, ty vole, prostě nesmrtelný, ty vado. No tak lechtaj tyhle ty broky. Se bot už, no ty krásu, vás tady už je. Střelba vás všechny přilákal, jsem měl k těm policajtům, kde tady někdy byla ty policijní stanice, ještě byla vlastně v té pouští někde. Ještě jednu radši, co? Mám znovu nohu ještě vlastně ho vykloubenou jenom. No ty vado. Jsem, no ty krásu, už je jaký pěkně zlikvidovali, sice teda. Každý si dělá svůj otvor, takže kooperace nic moc, kde seš? No jež, já věděl, že už se blížíš. Tak ty, ale ty nechcípneš to vůbec. Nechci, že se před ním neschovám, no ty krása další rána. Se před ním neschovám ani na střechu, že na můj zileze. No. Je, no tak ty celá až než tady. No ježiš, no. Tebe jsem taky neviděl, no já fakt tady chcípnu, ty vole, já mizím prostě. Tohle takhle ne, teda asi. Prostě srap a balím to, jako nechci chcípnout. Ty vole, ale nedá pokoj takhle. Říkej, ty je to šurkanu, no už já se na 100% zdraví mám, protože jsem si úplně nevšímal, ty jak se zregeneroval. Střípni už tě hej, jeden. O, tady to točení mě točí, no. No je za mnou zase někdo. No dělej, střípni. Kurva, jsem to už to AKčko, bych to věděl, nebo nám to auta někde nasní. Tady bych někdo od někaď vylez, no já mizím, se už prdi. Tady fakt budu ty vole honit prostě jenom do osmi. Já jsem chtěl si tam vzít nějakou krabici, proboha, jak to mě bejt. Já tam zkusím rychle zaběhnout, doufám, že já to zkusím zazdít ten motor, aby tam nemohl on. On se to nerozmlátí, teda zazdít, no a tam fejnu. Šup, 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 on tam se... Ten policaj, nespomnu se, jestli někdo jiný, nevím. Rychle, to tady rychle vyberu, haha, to bylo chytrý, co chlapče, no, nebo někde. Kdo ještě nikdo není nahoře teda. Snad by nám tady měl dát pokoj, rychle, rychle, rychle. No, jen si tam řekl, chlapče, já tě tady vyberu zatím. Ty jo, asi nespomínám ten policajt minule zase. Už jsem tady byl. Ne! No, já ho teď nemám nic, to tam se lidi trošku tam koukám, ne! Jo, já jsem úplně z něj nervní, jak tam za mnou někdo řve. No, tak jako čekal jsem to lepší, že jo. Nic, jen to vyhodím. Hned skrepnu, tyhle se tam křupe, tyhle. Tak ty pa, jo, jsem to vzal, já ještě tak můžu dát dohromady, jsem ještě střední z tohle to. Jako zbraňku, jo, tak už moc nic se dělo. No, jaký diamant. Prachy teda máme, jak, no, tak tohle je v tom, jo, jeden z těžší. Si dáte srandu, ne? Nechci si jen jsme koukali všude. A pak musím rychle otevřít. Je. No další AKčko, tak pak by se tam neplatí, jak se hodí na tohle. Ty návody, já nevím, už ty prachy ani tolik nejako třeba budu skrpat na papír. Tak, ještě jeden dole. No, tak teď já už takhle nechám, ať tam to nespadne ta krabice nad ním. A já tam dostanu dovnitř, snad to se nějak zvládnu, bezpečí. No, jsem tam teda konečně jako. Ten hluk tady fakt jsem z něj docela hotovej. Máme skrepnem, co ještě něco na sklad, jak to máme. Třeba něco vzít v sobě, to můžu vzít, to můžu vzít. Pistol, pistol, že to někdo máme. Hunting, hunting, AKčko, ježiš, dělej ale něco. Tak jako tady nemám nic jiného, to bych sobě složit, no to má to, co potřebuji, jsem si nevzal, no výborně, ty jo.
Uděláme tahle, složíme do sebe, šup. A vidíme tam jednu baterku, ať taky ušetříme místo, tak. Si dáme dál, ještě můžeme složit. Sanatky z jsem si nevzal možná. Nemohli jsme shotgunu, vlastně že nemáme ten návod, no jo. To víc fakt nic, já jsem si myslel, že se vždy více skrpnutí. Víry tohle, co ještě něco je, možná můžeme nechat, ne, ty, ale tady to třeba skrpnutí. Máme dost, tak, nazdar. Adu. Kolik je 6 hodin, no, jak jsem já na tom, já se tyho se týdžu domů trošku pomalejš, protože mám tu hax nějakou pochroumanou, asi to je zmakler, tom pomalu tam zase přes město, co tady otevřem, uvidíme, co tady je. Já mám náhodou, že napadlo na fejku, že si dal vlahu, nemám. Ani na pidlo, ne, pidlo. Jistě, když to potřebuješ, tak to nemáš. Tam dole, tam někdo má, tam teď nějak vlezu rozhodně. Teda možná všichni vylezli ven. A snad tomu peču. Že já nechce jí hodinu fakt rubat. Já mám vůbec ten směr tam. Nevím se. Se tam koukám do bývá, nevším si, že jsme vylezli ven, tak čau. Já vás tady teda nechám, no, o samotě. Mě tam se všichni rozprchli zatím, možná jste vlezli za mnou, nevím, jestli někde dole, dobrý. Tak. Aha, dobrý. No, tak takhle to pak postupně bude přibývat, takový vepůl všude, no. Často AKčko pomalu vytáhnout. Tahat ho sebou přece jenom někam takhle, když pojem do nějaký budovy. Něco lutit, kde mám směr, furt tam, no, někam zhruba. No, tak aspoň, je, kouk jsem do toho policajta, do týmet policajta, co měl, teď si nejsem tady jistý. No, pozná v tom běhu, no. Drip deep. Je nikdo, no tady to je jako sice velký, ale jsem až nahoře jako a jeden pokoj, kde pod nějaký trezor, je nějaký cení, takže prostě běžný, co máte v bytě, že jo, nějaký střelený prát a takový věci. Králík, ale necháme. Já spám kam zase jdu, ty vada, tady. Kam po okolí, ty vada, ale jsou všechny baráky, jenom vlastně nikde jinovýho. Pak to nebo jde někde bazén vlastně, určitě to bude takhle. Můžeme nabírat vodu, když tak. No, jsem zjistil, jak to video, tyjo, to vlastně jsme těžili tyhle od, ne, od 5 do 2, jak to dlouho trvalo, to bude nějaký. Jak to se stříhat, uvidím, jak to bude dneska dlouhý, pak ty videa, ty vada. Nevím, no, vždycky říkám tak, že do těch 40 minut by se tam měl nějak naplácat, pak nadspu něco dalšího, nebo nevím, co mám vystříhnout, že jo. Samý kvalitní komentář, že jo, člověku je to pak líto tam nedat. Jo, to už taky tak na to necháme. Dobrý. No, jinak vlastně, když jsem nějak začal těžit, když jsem tam zhruba ten první větší kámen, ty vole, jsem to úplně celý seko na 5 minut, ty vole, nebo ty vole, něco takovýho, jsem si dělal cíl mezi tím, protože vlastně to občas stane, když zase proběh nějaký update, nebo update, aktualizace, nevím, antivíru, nebo něco takovýho tam. Takže prostě to prostě fakt 5 minut stálo zase klid, takže jsem si dal cíl mezi tím. Moc na to zvyklý. Možná bych to měl vypnout, už natáčím, že ty věci, aby se aktualizovaly. Automaticky, no, protože vlastně jedno po naučení. Naštěstí to snad neponechá nějaký, já to samozřejmě nějak vystřihnu ten moment, nebo jestli to je stále sam webi na tom videu uvidíme. Tak to upravím, no, tak nějaký živo. A začínám asi pršet, nějak to zatahuje. Asi ještě dáme tady. Udělala by se nějaká lepící páska. Lepidlo, že bych si udělal. A tu dlahu. Tak domů pojedeme za chvíli bajkou, takže prachy, co nás se mě nevejdou. Pár drobných si nech. Tebe ještě teda vydržel. Jsem vlhký, oh yes. Prásk. No, teď jsem o ní mluvil. Je to takhle nepůjde vlastně. Výstočový do něj stačím takhle tam tohle. Vlastně nejde přes shift tohle.
Mám ty, takže někde za mnou, něco slyším, ty vole, nic jsem tam vzdal, asi vítr máchala. Tady nic, to mi nechal něco, kus pistole nějaký, že jo. Já zase nevěděl, to musím použít. A prášky tebe asi, to je lepší do skrytné, tady do papíru, dobře, vezmu si je. A razíme dál, no, tak teď zde viditelnost teda, trošku bude vysvětlen, no, možná něco lepší. Dobře, ještě tebe, máme čas zatím teda furt. Když si o to říkáš, tamhle koukám, jak je to má základna. No, no, tak já řeknu nejdřív o té, jak je to základně a mezi tím zapomenu o ty body. Takže asi řeknu o těch bodech nejdřív, že teda při tom těžení samozřejmě naskakuje u ty XPčka a levely nahoru, jo, takže jako se, a je to zase fajn teda, že budete mít, máte body a to. Ale zase na tu noč, na tu hordu noční, 21. noc, to je asi špatný, určitě mít větší game stage tím pádem, že jo, tady chvíc hnedka a tak. No, tak si nějak poperem, no, ale jo, tady ta raketová základna, to je, no. To právě ne, jsem vůbec mamlís někdy, protože fakt tam, tam jich je těch zombíků, jak se spawnuje, tak tyhle se sekají na výkonnějších strojích, než mám já rozhodně, takže ne, jsem vůbec polezu, jako je tam toho spousta, vojáci, nějaký zbraně, už jenom tady, když vylezem se podívat, tak tady je, jsou dveře, tam jsou asi dva trezory za nima, myslím, dá se tam i ze zhora, jsou si pozbůzli možná nahoře. Dobře, tam, tady nahoře je zásob, nebo co mi říká, box muniční, nebo se beru aspoň tady. Se nějaké to může vyskákat, možná tady štrechnem, nebo ostatný drát. No, na tom vůbec nevyskočíme. Je tady můžný, tam se tady prd. Tam postavím frame. Dobře, prdím na vás. Tam máte ale spíš chodit veselé. Dál. Tak, jdeme teda ještě tudy. Já tam už vidím náš příbytek, tady jsem koukal, vlastně jsem si zaběh speciálně, jo. No, pěkný počasí dneska se nám udělal takhle na večer, no, tam je tady rozhled, pěkný si myslím. Já jsem vybral, bajku máme prnáznou, že jo, na cestu zpátky. Jo, takže nějaký benzín jsme pobrali, to mám na sobě pončo vlastně, no, už se přestalo pršet. Tak já to tady vyházím. Já vlastně ani nevím, ale už se vám mohl loučit, protože... Myslím si, že se to trošku porychtoval, to tady nehledám nějak dlouho. Jídlo, by měly být zbraně a tak, jestli se nepletu, takže tam toho přijde skoro všechno. O, materka, takže... Víme jí tam taky. Tohle. Věří, tady nějaký náboj ještě. Zbytek mělý, tady je takový ještě chuť. Já jsem si někdo udělal, že má prodej nějaký flek věci. To by tady myslím ještě. Můžeme prodat, mám nějaký druhý. Připravený na prodej zase něco, nástroje. No, tak já nevím, no já tu cestu ještě jednou samozřejmě natočím, kdyby se něco s cestou stalo zajímavýho, když spadně důvody, nedej bože, nebo tak, jak to by vlastně ještě vypadá s tou cestou, vlastně nehodnou po té silnici, tady má tady je taková štreka, jo, je to taková dálka, půl hodky, možná tři čtvrtě, nevím, jako myslím během té hry, nevím, celkově. No, prostě asi pojedu se po té silnici, tady fakt po té pouští nerad jezdím, no, zase mi ten, takže já prostě tady čistě vezmu ke bike sem. Pojedeme pak po té silnici. Ano, já se teda rozloučím, kdyby něco ještě tam bylo, to natučím, mě se by. No, na začátek zítřejší uvidíme, nebo ještě na konci tady bez ničeho uvidíme. Já jsem si teda vydal jsem všechno, co jsem chtěl a konečně se teda opravdu rozloučím. Jsme teda v našem novém místě. A teď razím domů, ráno se teda uvidíme tam. Všechno připravím, poberu a zase vyrazíme sem. No, je to zajímavý, jako taková básnička trošku. Tak, se mějte fajn, doufám, že se vám líbilo video. Pokud jo, můžete nějak okomentovat, nebo dát like, nebo nelike. A budu se těšit u dalšího dílu. Mějte se fajn a ahoj Albi.